Řekni mi, až půjdeš teda o 3, 2, 1, odstartuj to. Tak já jsem ready, že jo? No, tak to odstartuj. Takže zdravíme vás, tady Ryan a Fire, vítáme vás u Napoleon Total War 3 kampaně. Vole, já jsem říkal, odstartuj to. Jsem to odstartoval, ne? Tak... Znamená 3, 2, 1, že jsem to říkal. Bych si to taky zmáčknul, ne? Tak můžu už, jsi to zmáčkl? Nezmáčkl. Zmáčkni si to. Tak 3, 2, 1, mačkám. Zdravíme vás tady Ryan a Fire, vítáme vás u Napoleon Total War 3 kampaně. Trošku jsme se spletli v historii a jsme tady ve starověku zase, protože už se nám to povedlo rozjet, nebo přesně řečeno Creative Assembly vydali patch, který to zdá se fixnul. Přišli jste o dvě bitvy, během nich jsme to testovali a zatím to funguje, musíme to zaklepat. Zatím to funguje, takže můžeme pokračovat, hádám. Hua. Hua, jo. Dobře, tak to je trochu o pár století později, ale jako může spíš, to být. Spíš dřív, no, jsme trošku. No já jsem to hula, že to je jako pár století později. No tohle je snad to pár století dřív než Napoleon. No to jo, ale je to hula, že po pár. A jo, tak ano, tak to jo, no. Mimochodem, jsi na tahu. Já vím, však já táhnu. A mimochodem tady moje heroická armáda, která ta aerov děs, co ti šla na pomoc na ten abys. Za který zbyla jenom jedna jednotka. A generál? No generál jsem tady musel doverbovat, sakra. Smůla. Jo, já mám vlastně ten edikt. Bread and Games. Nazdar. Hej, já jsem dostal achievement. Slave Driver. Achievementy stejně ještě nefungují. To nevadí, co to je. Jo, zatrčil jsem 1000 zajaců. Wow. Zabiják. No a zabiják ani moc ne, když se mi zatrčí. Ale dejme tomu. Mimochodem, Ryane, jsi na tahu. Verbuju momentálně. Já to vím. Verbuju a jdeme na, jdu na ten ladder, příští kolo. Apollony je můžu rozšířit. Jo, to je důležitý říct, Ryane tady vyhlásil zcela na random válku tady tomuhle státečku. Random. Dobil tohle jejich hlavní město, teď má jenom tuhle provincii, pokud mě... Chudáci. Pohled. Jo, už mám jenom tady tu provincii. Zatímco já jsem tady měl trošku takovou menší bitvu na Vysosu. Kde jsem no, Ryanovi předal 4 jednotky, které rozhodly bitvu, že jo? Po 6 mužích, ano. A ještě to byli ti sedláci, nebo co to je? Zkrátka tady jak stala ta armáda, kdo si to pamatuje před tím měsícem a půl zhruba, tak... Ta jsem šla na Vysos no, a teď dostala. To si všichni pamatujou. Že jo, tak když tak se můžete podívat, že jo, do historie. Ano, to můžete. To mu se fakt dá už říkat historie, teda. To je prostě vždycky jak třeba v WWE, to už je historie, to si nikdo nepamatuje. A ten je furt prudí s těm spojenectvím, šmejdi. Tak a ten chtějí už... být kamarádi, no. Oni už asi musí v podvědomí tušit, že já se budu chtít napadnout, ale... Tak oni nemají žádnou armádu taky, když se podíváš. No, to nevíš. Tak kdyby byla jinde. Jo, tady je nějak... V lesíku, no, to máš taky zaholený. Tady ještě teda je na vodě. Na moři tady je nějaká... Na řece. No, chtěl jsem říct na řece. Na volze. Volva, tak to tak jako skoro je to jako volva, ano. Edict issue, výborně, construction complete. Construction? Já jsem zapomněl tady ty blobce to dát, no to je jedno. Tak.
Jídlo, potřebuji jídlo, mám 9. Tak to asi tak nepotřebuji, nehledě na to, že tady mám ty farmy, tak... Dáme tohle. Kolik máš jídla? 21. Já mám 20. Mám příště, kolik bych měl mít víc, učím, že jsem něco postavil. Aha, já nemám. Mám 300 na to. Ty bro, to docela velká armáda v Malvě. Malvě, co? Spears a Skirmish 3. Ty jo, to. A to jsou mé borci s oštěpama, to nejsou blbý Slingers. To je změna. Že já jsem říkal, že už to nebudu jenom Slingers. Teda, protože psali to, že to už nebudu jenom Slingers. No jako tady ti barbaři jako... Já nevím, co se zkusit víc teda rozhoupat tady dobít tu malou Azii spíš společně. Teda já musím nejdřív dobít ty Ateny a Larisu, tam se teďko zaměříme. Pak dobiju tady tu, ten Knossos a potom by byla dobrá základna dobít Rodos. A od tam tuč se rozrůst na malou do Turecka. Tak když chceš. Já ti v tom bránit nebudu. Ale jako musím jít, jo. Tak já tam pošlu špeha. Bychom aspoň věděli, jak to vypadá. Ale sranda je, když jsme tolikrát slibovali ten Rome. A když chceme natáčet Napoleona. Ne, že jsme tolikrát naslibovali další díl toho Romu a když se teda rozhoupem, že natočíme Napoleona, tak nakonec natáčíme Rome, protože ten najednou funguje. To dává logiku, ne? Fakt logic. Ale tenhle generál nějak roste, to se mi nelíbí. Můj generál má humor. Jaký humor? No můj generál má humor. Prostě umí humor. A to se vyplatí. Přesně tak. A čak! Huch. Aha. Takže třetí pokus. Ano, třetí. Do třetí se všeho dobrého. A teď se to podělá, úplně to vidím. Že se to podělá. Ale je fakt, že u těch... bitev, kde byla ta desynchronizace hry, tak to bylo u těch přístavních měst, takhle toto. Tak schválně. Teď se bude lámat chleba. A v živým přenosu, ano. To je lepší. Tak pozor. No, je to přesně to městečko. To naše ale osudové. Ale tak počkej, tak schválně. Tady je takhle... to ono to nejde celý, takhle nabarvit. Takhle barák. Ano. Tudy se dá projít. Ano. Tudy se dá projít. Počkej, jo. Tudy se dá také projít. Ty brťožeby. Takhle tady to je, tady jsou baráky. A počkej. Tady už není barák. Tady. Kromě tohohle. No, no to ne, no. Tady je barák ještě. Jo? Ano. Jo, tak to je barák. Počkej, a tady jsou kameny. Kameny, počkej, jaký kameny. Kde? Tady jsou šutry. Jo, tam jsou šutry. Ano. A tady je lesík. Tady jsou topoly. Neotravuju už. To asi nebude topol, no tak dejme tomu. A mimochodem tady je žralok. Cože? Tady je žralok, ne? Bo tam nevidíš? Žádnou pol to nevidím. Ty jo, to čelisti tady natáčili, on to neví. Že by si dali práci, jako tam dala žraloky, to ne. Jako, pochopím ty vlky, lani a tak podobně, ale... Tohle je už i moc i na kreativě. Tak oni musí dělat DLCčko, ty jo. Vy nemají čas. Dá se mi to nebo ti zmizely jednotky? Já jsem je poslal na... Jo, ty jsi je přes... jasně.
Ale jinak dobrý. Pohodě, pohodě. Hele, a tady je random keřík. Harry. Harry. Keřík. Kde je zase? Tady. Ty vám to... Tam je keř. Jako random keřík. Tak čo, ty si nevšimneš prostě. Ale tohle je hezká momentka, čověče, počkejte. Káčko jsi říkal. Jo. Káčko, tobě funguje káčko? Mhm, tohle je hezká momentka, to je na plochu normálně. Počkejte, ten keř. Ne. No, v podstatě jo. Počkej, já vypnu. Tak. Kuš, s tím hýbu. Takhle. Hezká momentka. Možná ještě takhle spíš. Tak když tak bojuju, já tady budu koukat na moře. Máš jednotky, jdeš. Já mám jednotky? No. Oh! Vidíš, jsem velkorysý. No to není jak já, tyjo. Ne, jak ten tvůj. No co, jsem ti dal sedláky, tyjo. Počkej, já jsem to ještě neměl, no. A nevadí, jdem kupředu. Tohle mě strašně rozčiluje. Enemy reinforcements approaching. No, pluje tady jedna lodička, gratuluju. Huch, pauza. A no, to je zkouším tu, víš, jenom. Zkoušíš, jestli je máš tady, jo? No. Slave slingers. Kupředu! A vzhůru. Všem to sakra bylo ve Warcraftu? Ve Warcraftu, myslím. Co tam bylo? Kupředu a vzhůru. Kupředu a vzhůru si nepamatuju. To říkali ti... U Humanu ti... Ta posled, ta nejdražší jednotka. Ježišmarja, Gryfoni, tak nějak. Jo, to byly takový ty jezdci, ne? Takový ti jezdci na těch orlech, nebo co to bylo? Za hordu život položím. Vždy je připraven. Zase práce, tak já teda jdu. Já no. Jo, počká, proč já jdu tak pomalu, ty? Já to prostě zaberu, já se s tím nebudu mazat. Po mně někdo stří... Oh shit! Moje jsou tady jednotky. Třeba jsem počítal s tím, že všechny jednotky jsou tam u tebe. A najednou vidím, hele, jednotka pod lukem, cože? Střílejte už. Jo, oni se tady vylodili, už to vidím. Možná můj generál, spíš tvůj generál. Já jsem vybral obě jednotky pro boha. Děkuji. Mě je strašně štve, když blbě klikneš na ty jednotky a oni se začnou přesouvat jakoby ten... No. Jo. To je stupidní funkce, že? No to je tady bylo, to je... To bylo znamen to. Počkej, já tam půjdu dřív a... Ne, nic.
já to chci. Počkat, lidi mě psali, abych to přibližoval, tak já to přibližuju. Takhle. Sandwich spartianský. The battle is turning in our favor. Fakt? Fakt? To jsi skoro nevšiml. No to teda jako nevím, no. Dělej dozad, musíme... No. Už se zastavili, no. Stejně jsi to vyhrál. Is dead. Vlastně vyhráli. Počkej, ale tady plujou ty posily, takže bacha, jako. Můžeme pokračovat. Ne. Ne. Ale víš, že oni vlastně neumřou, takže budou mě tady dělat v ty taky neptachy, nicméně oni, když tak bude jich jenom 400. Nečko vymírají. Jich bude jenom 400, bych řekl. No ale tak to by měli umřít do parku. Ale my se oblokují přístavy, že dělají takovou ekonomickou neplechu, no. Taky neplešníci, jaký partizáni. Ty jak když šel Napoleon do toho do Španělska. Taktik. Jsi taktik, ty vole. Epic slow motion kill. Ještě dvakrát, aby se přesvědčil, že ho fakt umřel. Víš co, nejenom, že ho prostě bodl jde přímo na srdce, ale ještě pro jistotu jednou. Jo, mají tam jednu jednotku. Nepřátelé kruhu, no gratuluju, jo. No a může být na Řím, ne? Tady ho mám. A mám jednu provincii, já můžu na chleba hry. Bread and Games. No, library se bude hodit. To já jsem toho moc neskoumal, když se na to tak dívám teď. Tak jako nebylo ještě ani co pořádně zkoumat, ne? To je taky pravda, ale library se bude určitě hodit, to myslím, zlepšuje rychlost toho, ne? Aha. Má o 4%, takže potřebuješ mít aspoň dvě a mít nějakýho ještě toho, jak se to jmenuje. Ten... Tak na, v akademii máš 24% už. No, no, a to musíš taky zkoumat, že jo, to je nějaký jak, taky 20 tahů. No tak jasně. Je akademie. Jo, já mám vlastně vojenskou tradici ještě. Akademie je tady, tak to máš 3 tahy, 4 a 3, 7, 13, no 23 tahů, no. To není moc dobrý. No to není no. Čo, tady se toho tolik staví? Páni. Římaní tady řvou z Apenického poloostrova. Čtvrtá legie. Už něco už tam řvou? No, teď právě zmizeli. Aha. Ale bys postavili tam nějaký 3 jednotky, nebo 4. A či jmen odemčen, co to je? Evokatus? Živý Evokatus? To je co? Já nemám tušení. Možná, že máš X provincii? Co? Žodnerští přímořští odvedenci. A jo, tady armáda. Tak dávej si, co chceš. Řekit velkou armádu můžeme, no, ale těch je po 8, tak fakt ne. Tak si dáme Janku, tak si dáme bitvu, no. Jo, to budou ti, no. Do čtvrtice všeho dobrého. Květe, to mají tam nějaký dvě jízdy, tři přímořští blbce a tady toho generál, který je strašně open. Ten hoplit. Ale tak mají tři sekerníky. No, zabijá. Přímořští odvedenci, tyhle, to bude jak pretoriánská garda, ty. Tak já si myslím, že to bude i lepší. No, o tom nepochybuju.
To je zajímavý, že to městečko... A je stejný, je stejný. Už jsem chtěl říct, že změní, že jsme ho přestavili za ty... za ten rok úplně kompletně, no a tak očividně ne. Jako ty takhle rašuješ, jo? No já budu držet tady body. To je zajímavé, jak ten borec prostě stojí v keři, jako. Já ho docela respektuju. Ale jako vážně. Když si to vezmeš. Počkat, je tady můj keřík. Je tady můj keřík. Je člověče, tady je i ten keř, to normálně. To je hezký teda. Taková úplná kravina, ale je tady furt. A Ryan bude kempit. No, tak vyzkoušíme si to. Konečně, jak se taky kempí. Já vůbec nevím, jak se kempí. Já budu dělat takový dokument z toho, z té bitvy. Jo? Mhm. Zde se podíváme na taktickou mapu. Pozice Ryanovy armády je tato. Zatímco nepřítel se rychle přibližuje třemi jednotkami Mercenary Coastal Levies. Podíváme se na tyto muže, jejich vybavení. Vidíte sami, že mají v ruce sekery. A velký štít relativně. Dobře, takže to jsou kamenný sekery, ale co nějaký to by se spodila strachy, kdyby teď přiběhla stará garda. No, prostě... Ti by to no, rozsekali to docela. Trochu popadali, no. Ale je pravda, že asi ti by se k ním stihli dostat a rozsekat je asi. A stará garda je stará garda. To je pravda, ti asi nebyli úplně špatní s tím bajonetem, no. Ta se vlastně použila výhradně, jenom na proběh zblízka. A potom garda ustupuje. Oni trochu jdou jinak, než jsem předpokládal, ale tak jako okej, no. No tak vyběhni, ne? Počkej, vlastně já mám dělat close-upy, pardon. Ryanovi muži očekávají boj. Jsou připraveni. Já asi můžu jenom na tvýho generála dávat insert. Zde se odehraje první střet. Toto políčko, ta tráva, bude za chvilku rudá krví. Vlastně tady je štěrk, no a to nevadí. Počkej, oni se... A jde se na to. To je aspoň falanga. Nehledě na to, že jsou borci odklíčení. Protože to jsem udělal blbost celkem. To jsem udělal sakra velkou blbost, ale tak jako... Podívejme se na ty dostatečné muže. Sakra jsem udělal blbost. Ten je hodně celý od krve. Ten to schytal. Já si myslím, že ti do toho najede. A jo, to je generál. A ten prošel toho falangou úplně suverénně. Kdyby se nechumelilo. Však se ještě nechumelilo. To je zajímavé, že oni když mají v ruce tu píku a k němu se dostane nějaký borec, tak on ju zahodí a vytáhne ten meč. A tak technicky za to asi jo, nevím jak bych s tím jako tam šmrdolil. Co, Ryan to blobuje. A Ryan to hodně blobuje. Tak já jsem to úplně zapomínal na tu jízdu, já jsem taky zaujatej. Celková situace na bojišti se komplikuje. Co? Na bojišti. No a co to je, piknik? A to je takový žvás, ty vole, to už hodně nebude.
Někteří tví vojáci se radují. Znamená to snad vítězství? Ovšem zde se stále bojuje. Tato generálská jednotka se nechce vzdát. Toto bezesporu není Varus. Tento muž vykrvácel na bojišti. On se zvedl. Tak se nezvedl moc. Miktua? Já Viktua, ok. To dává, ne? Smysl. Jmenuji Wavering, tak ok, ukončíme by to radši. Host opustil hru. Aha, ok. Ryan, jsi dobrý, jo. What the fuck? A celý znovu, ty jo. Ale ne, tak to dám autorizát, ne. Ryan, ty jsi guma, ty jo. A ne, to bylo za co? Ty vole. Já dám jenom ukončit bitvu, ty vole. A ono to hodilo se sem. Ryane. Víš, že tam jsou tři tlačítka. Ukončit bitvu, jít do menu a jít do Windowsu. Já jsem se jistý, že se tam ukončím bitvu. Tak máš tam důkaz, máš tam záznam. Tak uvidím. Nejhorším si prostě řekneš, no nic, no tak jsem prostě, nebo to vystříhneš. Já to tam nechám pro pobavení, jaký jsem odsaz. Tak můj keříček to nepřekoná. Keříček je OP, no. Tak to byla momentka, ale. Ano, ty táhneš ještě furt. Když se znovu podíváme na čtvrtou legii Rapax. Jak? Nevím, co dělá. Takže teď co? Teď jenom táhnu, jo? Takže... Teď prostě máš ukončit kolo. No, já bych to mohl dát trošku do lepšího pohledu. Třeba ani nezautočí tentokrát. No, když pochybuju. Co Breuči vymýšlej? Dohodu o neutočení za 120, co to beru? Páč, tam já nebudu chtít být. Ty nejsi do Maďarska? Ne, já chci do Aten hlavně. A já už utočí, jo. Ale jsou hodní, že se aspoň vylodili. Já mám agresivní postoj, abych se mi úplně zničil. Au. Jo. To zase vyhrál, že? No asi jo, no. Zase zmizel. A koukám. A tak jako jestli tohle je bug, který má nahradit to, že se desynchronizuje hra, tak jako to klidně beru, jo. Ale chcíplo mě to posádkový vojsko, kde bylo asi 8 lidí nebo kvůli. A co, tak to založíte znova. Construction report. Jedna frakce zničena, druhá frakce zničena, třetí frakce zničena. To tolik. Aha, Aliance Řím a Syracuse je. A... Ne. Tak tady jsem chtěl toto. Ups. Aha, navíc mám peníze. Co na mě hoří barák? Teda město, chci říct. Který? Jo, záplavy, jasně. V Pulpedevě. Pulpedeva.
No, záplavy většinou vyvolají požár, ne? No to v těch ojedinělých případech jo, ale takhle nevím, no tak jako. No, no, na 4 kola, otázka jestli já to vůbec můžu opravovat. No, nemůžu. Což dává smysl, že jo, kdo by to opravoval během záplav. No nesměj se, já to myslím vážně teď. No, ano. Já ne, už chci ne, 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 to jsem nechtěl, sakra, sakra, sakra. Co udělal? Já jsem dal, aby ta moje špionka tam udělala síť, tam založila, sakra. Tak si ty však s tím můžeš hýbat ještě? Nemůžu právě. Nemůžu. No tak ona, když má tu síť, tak ona si načítá ty schopnosti, tak to je dobrý. Hádám asi, že jo. Tak jo, všude mi to nějak tak roste. Výzkum tak ještě není, takže ti to předávám. Spasíba. Da. Хорошо, my friend. The Mountain Man. Se dívám, že teď nemůžu do diplomacie. To je taky myslím novinka. Hraje se na Army of the Falling Settlement, Pulpedeva, 500. Sarmaty a to je co? No spíš to je kde? Sarmatia, to je Dacia. Pontus, Asie. To je Hellas, to je jasný. Makedonie, Illyria, Panonia, sakra, tak jsem blbej nebo slepej? Aha, to je trošku daleko. A to je ještě dál. To, ale vesnice se sama opravila, tak to je dobře. Tyjo, taková armáda, to nemají Ateny šanci vůbec. No, abych se ještě moc dál neradoval. No a ještě verbu, že jo, ze Sparty. Jo, ještě tady. Pojďte sem, pojďte umřít, je to skvělá věc. Aby to nedělali tak, jak v 18. století, kdy je prostě v hospodě ožrali, že jim to podepsali. A nejenom v 18. století. Já nebudu asi ještě vylepšovat ty přístavy, protože... jelikož můžu obchodovat, tak mi to asi k ničemu. Nebo nevím, jakým principu to tady funguje, ale... Čo, už je Germánská konfederace, čověče? Už jo? Jo. Fio, ti Germáni, ti svoje by jsou nějaký rychlí, ne? Já to tam ještě nemám založený, je pravda, že já jsem lamater, no. Ale ne, tak víš se prostě já jsem tam všechny vyklepl a oni všichni mě to nechcou přijmout. Ale já mám s nimi uzavřený spojenectví, tak aspoň něco. Jsi moc brutální, no. A tak jako, tam už neexistují Galové, tak jako co bys chtěl? Nebo teda Arverny už tam nejsou. To je Skordiskové, jak je poměl v dohodu vodnou točení za 1200, ty jo, oni se jako zbláznili, ne? Já jim ještě budu dávat 1200, kdybych je mohl rozlouskout, Tak oni mají celkem velkou armádu, tam bych řekl. Ne, hele, neprovokuje. No sakra. Jo, to jsou ty, já myslím, že to jsou ty jiný, on tak... Je, to bylo zajímavé, mě zmizelo město a teď se tady vystavilo. A to si nedělám se na dva. A který zase? Ta, na Visos. Já jsem prostě klikl jsem na to, on tam stál ta armáda, to městečko tam nebylo, jenom tam byl jakoby ten ovál a potom najednou se takhle vystavilo.
No, to hlavně, že už ta, že už není desynchronizace, hlavně, že je to on z toho, ale... Že to ve hře nám nějak nevadí, to už je to nejlepší. Přesně tak. Tak moje špionka se stahuje. On valí, tedy to bych něco mohl udělat. Já už to můžu opravovat, super. Aha, to je vlastně všechno, že jo, tady. O, tak proč ne? A to je vlastně všechno. Tu armádu asi stavět nebudu, to mi přijde zbytečný úplně. Takže můžeš... Bývá jedno a dvě kola. Co potom budu zkoumat dál? Měl 5% levnější stavby, to by nebylo špatný. Ale budeš útočit na tu Larisu, nebo ne? Asi ne, já ji nepotřebuju. Tak ji mám potom dobít já, jo? Tak uvidíme, uvidíme, jak to bude vypadat s Athénama, když tak bych tam přišel z toho na Vysosu. To než tam dojdeš, tak bude potom. A ne, tak teďka budou už plus 5, počkat, jak oni jsou na tom. Jak oni jsou šťastní. A oni by šli do mínusu, no, trošku. Však si to dobí. I když ty seš, ty máš, kolik máš těch? 1, 2, 3, 4, 5, 6, teoreticky za to, a 1, 2, 3, 4, 5. Aha, no tak já si to nedobiju, ten na Vysos. Jak teoreticky za to? Teda na Vysos, Larisu. Teda má, jako už počítáš, jo? Jo. Kde máš kolik? Já mám 5 teď. Tak s Larisou bych měl taky 6. No, tak vezmi si to, vezmi si Athény a si vezmu Larisu. Jo, my feeder. Sakra, co to bylo ty zvuk, co se mi ozvalo, to bylo... Jo, to byl Avast, jo. Myslím, že to byl Avast. Athény chtějí zase z vojenské spojenectví. Rozmazat. Už to prostě viděli, tu armádu. A už se tam přesunuli. Zajímavé, jak prostě ženo přesunuli do Larisy. No a dokonce je Galská konfederace. I když ta je, myslím... Tak jo. Ne, ne, ta se taky zakládá. No vidíš. To je samý konfederace, jo. A jenom my nic, že? Tak my jsme konfederace sama o sobě. Co já jsem kliknul? Už. Construction report, výborně. Ko, tady mají celkem milky do toho, no. Nicméně, já se tu armádou zautočím asi na ty Athény. Nebo já tam, já mám toho agenta úplně tamhle. Tak já chci Pericles camp, že jo. A no. A kde je máme? Jo, protože potom jsou hoply tady z barracks. Ne, přišel, to je Sparta, ups. Bakteria, tady. Ne, já chci holosil barracks. S kolečkem. Jo, jasně, už jakože štít, aha. Tak. My jsme dneska ještě neslyšeli podání Pepíčka. Pepíček spí. On spí, chudák. Chudák prý. Se na to nemohají dívat, tak už radši šel spát. Říkal, to jsou blbci, slibují na polo a dej zase do. Řekl, to jsme si neslíbili. Já jdu radši spát. Tak, vyskoumáme library.
Ještě mám 900, tak já něco vys... A sakra, na to nemám peníze. Co tam děláš? Tady vymýšlím taktiku. Jakou taktiku? O čem to kecáš? Jak tě zničím, jak tě zradím a zničím, víš? Okay. Tak asi běž na Atény, no. Někdo mě vydírá, je to do hajzlu, nepotřebuji. Nákaza, ty vole. Jo, to je u tebe, v nově sosu, tak to je dobrý. Cože? Mně to přišla nákaza, že v nově sosu máš nákazu nějakou. To je super, no hlavně, že tady padají konfety, nebo co to je, ty. Ale vážně, prostě, jako to je jenom, že to mám označený. Ne? Prostě na výsosu padají konfety, no. Když to možná bude znázorněná, jakoby ta. No, takže teď musím proházet ty dvě armády. Jo, disease, už to tady vidím, no. Dvě kola. Je, oni nemůžou, to jsou blbci. Já jsem měl v tom režimu rychlý přesun. No, to oni nemůžou, no. No a mě to nejde změnit, ne. Jak je na tom Odysos? Jo, to je po celé té oblasti, aha. Jo, tak když ti padají konfety na městečko, tak to znamená, že je tam ta nákaza. Či jaký konfety? Tak se pojď třeba na Vysos, když si to přiblížíš, tak vidíš, jak tam padají konfety na to. Takový jo. Zelený a bílý. Tak to ono, jo. To je nákaza. To je blbost, že to je všude každého města, vole. Ne, když se podíváš na Pelu, tak to nemáš. Stejně jako když se podíváš třeba na svoji Spartu, tak to tam není. No tak to jsou hlavní města. No dobře, jak se pojí na Larisu. Vidíš tam někde konfety? A ty myslíš, že to ono, jo? No tak jako je to po celé té mé oblasti, a to je Navisos, Pulpedeiva, Odysos a Antea. Tak já mám tady v tom taky, že jo? Delimium, Alminu. Tak to mám taky, já, Vladera a... něco tam. No asi jo. Ale něco tam nemám, žádný mod nebo něco. A nebo možná, že bys to měl jako, že to máš vybraný tu... Jo, že tam je ta speciální ta... Že jo, ta... No, jakoby ta, no, oblast, ta oblastní výhoda, to bude ono. To je ono. No tak to vysvětlilo ty konfety. Ale co, no, tady bychom to asi ukončili, ne? Přibližně už to natáčeli také. Kdo za příštím díle bychom napadli krásně Atény. Cože? No ano. Opravdu? No ano. Já ti nevěřím. Ano. Tak dobře, no. Tak jo, no. Tak jo, no. A farta tě jednu úp, kdybyste nevěděl. Hraje nemlč. Okej. Okay.